Dobrý den, dámy a pánové, dnes ze Zbíšova. Dnes máme pro vás nabídku, která by se dala nazvat dům s potenciálem. Potenciál města, potenciál pozemku, potenciál domu. Nechám ale pracovat vaši představivost. Poté, co si prohlídnete videozáběry, matterport, fotky, pochopíte, co se tady všechno dá dělat. Pozemek, zahrádka, rybníček, cyklostezka, jednosměrka, božský klip, ale to si myslím oceníte a vychutnáte přímo na prohlídce. Těším se na vás ve Zbíšově.